Dnes si představíme velmi zajímavou meteostanici, která je vybavena základními funkcemi a její hlavní dominantou je předpověď počasí pomocí 3D symbolů vypálených pomocí laseru do skleněného kvádru umístěného nad displejem. Stanice může komunikovat až se třemi čidly a komunikace probíhá na frekvenci 433 MHz. Dosah čidel je až 75 metrů ve volném prostoru. Balení obsahuje hlavní jednotku, jedno bezdrátové čidlo, držák bezdrátového čidla, síťový adaptér, baterie pro hlavní jednotku a pro čidlo, český návod a originální návod. Čidlo je vybaveno průhledným plastovým krytem, který slouží jako ochrana proti dešti a nečistotám. Kryt je zajištěn dvěma západkami ve spodní části. Napájení zajišťují dvě mikrotuškové baterie typu AAA a na čelní straně je umístěn malý LCD displej, na kterém je zobrazena aktuální teplota. Čidlo lze postavit na pevnou podložku, anebo pomocí tohoto stojanu můžeme čidlo uchytit na stěnu. Hlavní jednotka je díky skleněnému displeji s 3D symboly předpovědi počasí dosti těžká oproti jiným stanicím. Je napájena síťovým adaptérem nebo čtyřmi tuškovými bateriemi typu AA, které se vkládají do vysouvacího zásobníku ve spodní části hlavní jednotky. Pokud však chceme mít displej a symboly předpovědi počasí stále podsvětlené, je nutné stanici napájet ze sítě. V takovém případě slouží baterie jako záložní zdroj při výpadku proudu. Všechna ovládací tlačítka jsou umístěna v zadní části a je to zřejmě z toho důvodu, aby nebyl narušen jedinečný design při pohledu zepředu. Jak vidíme, LCD displej má bílé podsvícení a zobrazuje ty nejzákladnější meteo údaje. To znamená vnitřní teplotu, teplotu z bezdrátového čidla, symbolovou předpověď počasí a jak bývá zvykem u většiny meteostanic, je to čas řízený DCF signálem. U vnitřní i venkovní teploty lze vyvolat minimální a maximální hodnoty. Celému přístroji dominuje skleněný displej s 3D symboly předpovědi počasí. Jednou za 19 sekund se spustí animace a poté se rozsvítí symbol aktuální předpovědi počasí. Přepínačem na zadní straně se dá podsvětlení vypnout nebo přepnout do režimu auto. V režimu auto je podsvětlení vypnuto a aktivuje se pohybem ruky zhruba 5 cm před infračerveným senzorem, který je umístěn zde. Pokud tedy tímto způsobem aktivujeme podsvícení, tak proběhne animace, která se zastaví na aktuální ikoně předpovědi počasí a poté podsvětlení zhasne. Stanice nemá otvor pro zavěšení na stěnu, ale lze ji tedy postavit pouze na pevnou podložku.